Dneska máme poslední setkání s tématem Tvar pro život. A tak si dovolím ještě jednou přečíst ten verš, který nás provází od začátku až do konce. Tvé ruce mě stvárnily a udělali se vším všudy. Já tě chci, Pane Bože, poděkovat za to, že si to můžeme i dneska uvědomovat. Možná i právě při této písni. A tak nám dej, prosím tě, také i v ten tvůj vhled do té problematiky, kterou ty nám dáváš věčného života. Amen. My jsme společně uvažovali o zkušenostech, těch vztahových zkušenostech, ale Pán Bůh nám dává i ty zkušenosti týkající se vzdělání, vůbec všeho toho, co jak si absorbujeme z informací. Dává nám také i zkušenosti duchovní, dává nám také zkušenosti profesní. To všechno nás jaksi formuje. A samozřejmě ty bolestné zkušenosti, to je takové turbo. To nám tak některé věci rychleji docvakávají. No a my jsme naposledy hovořili právě o tom božím záměru v našich zkušenostech naučit nás spoléhat na Pána Boha, naučit nás budovat charakter a také uskutečňovat boží záměr. Ale tam jsme úplně nekončili. Ještě jsme spolu uvažovali o tom, jak používat ty životní zkušenosti, které jsou božím darem vlastně i pro nás. On nás jimi tvaruje a připravuje náš charakter, aby byl podobný tomu Kristovu. To prvé je posouzení naší zkušeností, to druhé vyhodnocení. Vzpomínáte si na ty texty, které jsme tam měli. K čemu by to bylo, kdyby jsme věci prožili, aniž bychom si z toho vzali jakékoliv ponaučení. A přesto všechno realitou skutečnosti je, že velice často a mnoho z nás si z toho stejnak nevezme nic. Jsme mnohdy rezistentní bez ohledu na to, jaké informace a jak hodnotné k nám přichází. Já bych chtěl dneska pokračovat. Využijme zkušenosti jiných. Máte tam také i ty materiály před sebou, ty biletiny, a to je ten třetí bod, využít zkušenosti jiných. Tady je velice zajímavý text, přísloví 27.17. Lidé se učí jeden od druhého tak, jak se ostří železo o železo. My se začneme učit od druhých až při jistých situacích, zpravidla mezních. Nejrychleji se učíme z vlastních zkušeností. Chytrý člověk se učí z vlastních zkušeností, moudrý se učí ze zkušeností těch druhých a jenom blázen se nepoučí z žádných. Je to velmi prosté. My nemáme ale v životě tolik času, aby jsme si procházeli bolestnýma zkušenostma nebo těma smutnýma. Jednak protože nikdo z nás potom netouží, si myslím, pokud není nemocný, že by to potřeboval. A potom si myslím, že nemáme tolik času, protože zpravidla to trvá delší dobu. A tak je na snadě se poučit ze zkušeností těch druhých. Je to rozhodně nejrychlejší a nejsnadnější. Bůh nejenom, že používá naše zkušenosti se záměrem, ale on také přivádí do našich životů i druhé lidi. A to zcela záměrně. Přivádí je do našeho života, abychom se mohli učit něčemu. Abychom se mohli od nich učit. Abychom se mohli učit. Někteří tito lidé jsou v našem okolí přímo takovým ukázkovým modelem toho, jak se věci dělat nemají, zatímco jiní jsou ukázkovým modelem, jak se věci dělat mají. A je na nás,
co si z toho vezmeme. Měli bychom využít zkušenosti těch druhých. Našel jsem zajímavý text v knize Přísloví, 25. kapitola, 12. verš. Varování dané zkušenou osobou někomu, kdo je ochoten naslouchat, je mnohem cennější než zlato. Já jsem dneska o tom uvažoval, když jsem se šel projít s manželkou chvíli, a jsem si říkal, jestli pro mě opravdu zlato něco znamená. Protože já ke zlatu nemám žádný vztah, jestli mi rozumíte. Mě to prostě nějak nic neříká, ale třeba kdyby to měly být peníze, tak by to bylo něco jiného, jo? Nebo tak záleží, jak si to teďka budete interpretovat, ten text, že jo? Varování dané zkušenou osobou někomu, kdo je ochoten naslouchat, je mnohem cennější než zlato. Jiný překlad říká, jako klenok z ryzího zlata je moudrá rada pro vnímavé ucho. Nejlepší rada bývá často od osoby, která se poučila z vlastních chyb nebo třeba dokonce i z chyb toho druhého. Takovýto člověk najednou, jako kdy vy to přesně víte, že je na vaší straně. On prostě tam byl, kde jste teďka vy. Samozřejmě, že vaše situace je originální, ale on byl v obdobné. A proto takový člověk může také i něco nabídnout. Učíme se jeden od druhého. Nejbohatší zdroj lidských zkušeností nejsou jenom lidé okolo nás, ale je to také Boží slovo. Opravdu tisícileté zkušenosti, mnoho příběhů lidí, kteří žili před námi, kteří dělali chyby, ale také se učili, i dokonce i jeden od druhého. A musím vám říct, že Bible je lepší než jakákoliv biografie nebo dokonce autobiografie. Je to proto, že tady tyto jakési útvary literární mají tendenci nebýt objektivně pravdivé, i když se o to snaží. Protože jako lidé máme tendenci některé věci přikrášlit, některé věci zase zeškaredit na tom druhém, anebo, když to píšeme sami, tak jenom opomenout vědomě, že jo? A to hnedka udělá jiný obrázek. Ale Bible hovoří o těch lidských životech, jak z toho pozitivního úhlu pohledu, tak i z toho negativního. Tak například takový David. Když Bible říká, že to je muž podle Božího srdce, tak na druhé straně také říká, že to je vrah. Když o něm říká, že je úžasným skladatelem písní a úžasným textařem, tak také říká, že to je smilník. A tak bychom mohli pokračovat. Protože Bible hovoří pravdu o lidech. Ačkoliv jsou zkušenosti užitečné a Bůh si je používá v našich životech, aby nás tvaroval, vychovával, nesmíme zapomenout, že nejsou neomylné samotné zkušenosti. Protože o samotné zkušenosti v životě nejde. Zkušenosti mohou být i zcela zavádějící. Mohou být špatně interpretovány. Zkušenost není vždy automaticky realita. Tak například můžeme být vedeni v omyl zážitkem, prožitkem, prostě zkušenosti. Jenom proto, že máme s něčím zkušenost, to neznamená, že to je pravdivé. Zkušenosti mohou být vyvolány mnoha způsoby. Mohou to být drogy,
Je to dané i naší osobnosti. Může to být ďábel, může to být, prosím vás, i to, čemu se dneska říká chemie. Prostředí, společnost, nedostatek informací, magie, iluze, cokoliv. To všechno se podílí na tom, jestli mám nebo nemám zkušenost. A to je například problém náboženství New Age. Toto náboženství je postaveno na prožitku, jen ryze na prožitku. Zažil jsem to a proto to musí být legitimní. Proto to musí existovat. To, co potřebujeme, je v životě nějaké srovnávací měřítko. Říká se tomu běžně standard, podle kterého máme možnost některé věci, o kterých víme, to, co prožíváme, to, čeho jsme svědky, porovnat. Proto říct, já jsem to cítil, proto to musí být pravda, to nemá váhu. Nemusí to mít žádnou výpovědní hodnotu o realitě. Potřebujeme totiž Boží slovo, aby jsme mohli porovnat dokonce i to, co my prožíváme, nejenom to, co prožívají naši přátelé a známí. A tak bych vám chtěl přečíst jeden text z 1. Korinským. To všechno se jim stalo pro výstrahu a bylo to zapsáno pro poučení nám, kdo jsme se octli na konci věku. Jak jsem již řekl, Bible, to je nespočetný, nepřeberný počet příběhů, zkušeností, které jsou osvědčeny a Bible tady něco říká k tomu, aby to, že tyto zkušenosti nás také mají ovlivňovat a máme se jimi také řídit. Vždy používáme Boží slovo, abychom posuzovali a vyhodnocovali nejenom naše vlastní zkušenosti, ale také i zkušenosti lidí okolo nás. Všechny i prožitky. To je velmi důležité. Jak už jsem řekl, zkušenost sama o sobě může být klidně zavádějící. I může to být i iluze. Jedním ze znaků dospělého Kristova následovníka je schopnost permanentní reflexe vzhledem ke Kristu a vzhledem k Božímu slovu. To v praxi znamená, že když mám zkušenost, která si protiřečí s Božím slovem, pak takovýto dospělý jedinec je schopen si zvolit tu Boží cestu nad tím a nestavět na své zkušenosti, kterou má. Jestliže moje osobní zkušenost si bude protiřečit z Biblii a já si přesto na ní budu chtít stavět svůj život, svoji vlastní životní filozofii, pak v tom případě se ocitám naprosto na samém začátku Bible v Genesis a já se stavím nad Pána Boha. Protože já jsem chytřejší než on. No a potom tu je ještě jeden zdroj a to ten naprosto nejdůležitější. Náš Stvořitel, náš Spasitel Ježíš Kristus. On sám říká tady tato krásná slova. Učte se ode mne, neboť jsem tichý a pokorného srdce. Učte se ode mne. V praxi to znamená jakési něco, dát si ho do té GPSky jako ten směrobod toho všeho, co každý den žijeme. V práci, doma, kdekoliv. A je tu ještě poslední.
zaměstnejte své zkušenosti k povzbuzení a pomoci druhým. To, co jsme, o čem jsme vlastně tady hovořili už tak dlouho, tak teď se dostáváme k tomu konci. Zaměstnejme své zkušenosti. Využijme je, použijme naše zkušenosti pro dobro a obohacení těch druhých. V Božím slově jeden překrásný text. V 2. Korinským. Bůh nás pozbuzuje ve všech našich zkouškách, abychom mohli nabídnout stejnou míru soucitu druhým v jejich těžkostech, kterou jsme sami od něj přijali. To znamená, že pokud máme potíže, je to pro vaše pozbuzení a duchovní ochranu. Jiný text od pera stejného autora z 1. Tesalonicenským 5.11 říká, tak se vzájemně pozbuzujte a pomáhejte si. Můžeme naši zkušenost použít různě, ale můžeme ji také použít k tomu, že budeme skutečně... Pán Bůh si nás použije tak, že se budeme lámat jako chléb pro druhé, jako víno pro ty, kteří mají žízeň. Víte, žijeme v jiné společnosti, než jaká zde i v naší zemi byla před 100 lety. Už nežijeme všichni celé příruzenské klany úplně pohromadě. Strýčci, tetičky, bratranci, sestřenice, rodiče, babičky, dědečci. My nežijeme dokonce ani v jedné vesnici, dokonce nežijeme ani v jednom městě. Víte, kde mířím? My žijeme v roztříštěné společnosti, ve které jsme se připravili o přirozený zdroj jakéhosi coachingu, který byl vztahově daný. A proto je na nás, aby jsme si vytvořili něco, takovou tu rodinu, ty naše přátele, aby jsme znovu mohli naslouchat jeden druhému. A Kristus vlastně přišel, jak si tady založit i zřídit to své království. A církev, to je vlastně, by měla být tím Kristovým tělem zde. Měla by suplovat, měla by to být ta náhradní rodina, která by nás měla provést taky různými fázemi života. Církev jako Boží rodina je tu proto, aby jsme se navzájem pozbuzovali, podpírali jeden druhého, právě proto, že jsme si už něčím prošli. Církev by měla být jakýmsi inkubátorem, ve kterém vyrůstají ženy a muži v dospělé jedince. Po všech stránkách dorůstají v Krista. A přesně o tom je církev. Pán Bůh ani neočekává, že budeme sbírat jednu zkušenost za druhou. Protože samotné sbírání zkušeností je naprosto k ničemu, pakliže to nepoužijeme. Protože v životě nejde o zkušenosti. Ovšem, tam, kde sloužíme, tam se láme chleba. S kým se dělíte o své zkušenosti? Je někdo, koho pozbuzujete? Jedna z věcí, která mě osobně jako kazatele znepokojuje, kdykoliv uvažuji o církvi, teda našem společenství, je nevyužité bohatství potenciálu, ať už daru, schopnosti, tak i zkušenosti, která nás třeba i v tuto chvíli obklopuje. Každý z nás přicházíme úplně z jiného prostředí, nebo téměř z jiného prostředí. Máme
za sebou naprosto originální život. A já si uvědomuji, že nebýt Krista, tak tu dneska nejsme. Nikdo z nás. Tak se nikdo nescházíme na tady tomto místě a nescházíme se ani společně, natož za účelem, za kterým jsme zde přišli. Já bych si přál, abyste si to pamatovali. Abyste s touto jistotou odcházeli. Protože to je jenom jeho milost. Protože církev bez Krista není církví. Nikdy nebyla a nikdy nebude. Nikdy nebudeme vědět, že Ježíš Kristus je vším, co v životě potřebujeme, dokud nebude vším, co máme. On je středobodem všeho. On dává všemu smysl i význam, ano, i tomu, co děláme. Protože jinak je život jen čekárnou na smrt, jak řekl velice významný dánský filozof Kierkegaard. Kristus je cesta, pravda i život. On je dárcem života a je to opět on, kdo se nám celé vydal. Za 14 dní to budeme naposledy. Na tomto místě. Za 14 dní jsou Velikonoce. A nevím, jestli to víte, ale za 14 dní je Velká noc. Protože Velikonoce bez Velké noci nejsou Velikonoce. A tak si to budeme chtít připomenout. Hlavní motivací znovuzrozeného člověka není ani tak láska k lidem, jako právě láska ke Kristu. A Oswald Chambers k tomu říká, oddáme-li se lidem, budeme rychle poraženi a zlomeni, protože se od nich brzy dočkáme velkého nevděku. Pokud nás ovšem motivuje láska k Bohu, žádná nevděčnost nám v službě druhým nedokáže zabránit. Modlím se, aby to byla pravda. Každého z nás Kristus tvaruje odlišně, a to s láskou a trpělivostí. Jsem si, že tu nikdo dneska není náhodou. Věřím, že je to Boží záměr, proč nás tady přivedl do Boží rodiny. A je to zřejmě proto, že každý z nás máme co nabídnout. On do nás hodně investoval. Hodně. Bůh nás stvořil se záměrem a dovolil nám prožít nejen vlastně prožít mnohé zkušenosti, se kterými má rozhodně svůj záměr. To znamená, že každý z nás má co nabídnout. A měli bychom to nabídnout již pro naše emocionální, duševní, duchovní i fyzické zdraví. Prostě pro ten holistický pohled vyváženosti. Teprve až to uděláme, zažijeme takovou jinou radost, než když vyhrajete ve sportce. Nebo když se vám něco podaří. Není to ta chvilková, ale je to jako kdyby radost, která je položena na té bázi toho, že dýcháte a že žijete a že jste. Protože víte, že Ježíš Kristus je vším pro vás. Někteří z nás jste si tady, a já o tom vím, prožili různé bolestné zkušenosti, těžké, nemoc, ztrátu zaměstnání, možná i podnikání, či nějakých bolestně narušených vztahů. A Kristus očekává, že právě díky tomu, čím jste si prošli, budete jeho rukama
jeho vším se dotýkat těch druhých. Přinášet pozbuzení těm, kteří si něčím takovým procházejí. A tak ještě jednou čtu tady tento verš. Bůh nás pozbuzuje ve všech našich zkouškách, abychom mohli nabídnout stejnou míru soucitu druhým v jejich těžkostech, kterou jsme sami od něj přijali. To znamená, že pokud máme potíže, je to pro vaše pozbuzení a duchovní ochranu. A Bůh to očekává. O nás podpíral, pozbuzoval a očekává, že my budeme dělat to samé těm druhým. Že budeme pozbuzovat, potěšovat, pomáhat. A nebo aspoň vedle nich jít. Víte, tomu se říká služba. Ale služba nikdy nebyla a nikdy nemá být cílem našeho života. Služba je pouze náplní, nikdy ne cílem. Nepromarněme proto ani žádnou bolest, kterou v životě prožijeme. Zužitkujme to. Nikdy nevíte, kdy vás Pán Bůh použije, abyste právě díky této zkušenosti mohli někomu pomoct. A jestliže to využijete, v tu chvíli se budou toho jedince dotýkat sám Kristus. Zapojme své zkušenosti do služby. Pozbuzujme jimi, pomáhejme. Již od listopadu se společně zabýváme tím, jak nás Bůh stvořil jedinečné. Jak nás vytvaroval pro život a jak nám dal při křtu také duchovní dary, jak jsme také dostali originální srdce s jeho specifickými motivacemi, touhami a vášní. Schopnosti, se kterými jsme se narodili, ty talenty. Dostali jsme také úžasnou osobnost, na které se i my podílíme vlastně celý život. Ta je daná také i mnoha faktory, o kterých jsme již hovořili. A teď jsme na konci. Jsme u těch zkušeností. Bůh nás stvořil opravdu originální. A já bych si přál, abyste to vnímali. Abyste nechtěli, aby druzí lidé uvažovali stejně jako vy. V tom je malost. Člověka, který nezná vlastní hodnotu. Nechtěli, aby se druzí chovali stejně jako vy. Aby stejně reagovali a podobně. Vy jste spasení Boží děti, které si Bůh zamiloval, stvořil, zachránil, znovu zrodil. Máte úžasnou hodnotu. Právě Kristův následovník ví, komu patří a proč tu je. Je to strašně důležité. Jestliže tohle to nevíme, tak jenom kolem sebe kopeme a děláme život těžký. Těm druhým hlavně. My sami jsme nešťastní. Pán Bůh nás stvořil proto, aby jsme zrcadlili jeho charakter. Proto nás učinil originální. Abychom nemohli říct, že Pán Bůh je takový, protože kdo z nás ho může popsat? Každý váš popis Pána Boha bude originální a pravdivý. Jenom proto, že vy sami jste originál. A nezapomeňte, že to, co žijete, významně ovlivňuje lidi, které vám Bůh dal do vašeho života. Všechny. Takže neuchovávejme si zkušenosti pro sebe, ale zaměstnejme je, použijme je. Nechme se použít Bohem.
A zkušenost je třeba naplno zaintegrovat do našeho života a použít pro dobro těch druhých. Jakmile je Boží láska vylita do našich srdcí skrze Ducha Svatého, začneme se vědomně ztotožňovat se zájmem, který má Ježíš Kristus o život druhých a se záměry, které má s nimi. Je to automaticky. Nemusíte se k tomu nutit a nemůžete se k tomu ani nějak přimět. Do jaké služby bychom se měli zapojit? Já nevím. Já fakt nevím. Ono to závisí na tom, jak nás Pán Bůh až doposud vytvaroval. Ale my bychom, a vy byste to měli vědět, pro co jste vytvarovaní a jak jste vytvarovaní. Já bych to měl vědět. Protože je čas zužitkovat Boží investice, které On do nás vložil. Nepromarnit život. Radost nám nepřinese, když se nám zdaří nějaký plán, ale když vidíme naplnění konkrétního záměru, který má Pán Bůh s naším životem, a když víte, že si vás používá, já nevím, jestli existuje větší radost. Kristu činilo radost konat vůli nebeského Otce. Také nám činí radost konat vůli nebeského Otce. Dejme světu najevo, že jsme šťastní z toho, že nás Ježíš Kristus jedinečným způsobem stvořil. Protože životní zkušenosti, ať už všední nebo hrozivé, nás nedokáží odloučit od lásky Boží, která je v Kristu Ježíši. Nedokáží. A tak zkuste teďka v tuto chvíli chvilku meditovat, zatímco já pustím píseň, kterou jsem tady také pustil, už pouštěl a dneska mám ještě tu možnost ještě jednou pustit. Co udělat s naším životem?